Naučíš se číst slova se slabikami, které obsahují ž. Při čtení slov dávej důraz na první slabiku. Žá. Žáci. Žu. Župan. Že. Žene. Ží žíla, že růže, žu, mažu, ží, leží, žo, žůžo. Nyní si celé video přehrej znovu, stlum si zvuk a pokus se přečíst všechny slabiky a slova.